vaše magnificence, vážená paní rektorko, vážení kolegové, jsem velmi šťasten, že mohu přivítat na půdě Divadelní fakulty Hráčkovy Akademie muzických umění v Brně člověka, který vnesl do našeho společenského života opět mravnost a duchovní rozměr. Vítám ho mezi námi a zahajuji tady diskusi s ním na téma divadlo a diskusi budou řídit a moderovat profesor Antonín Přidal a docent Petr Osizlý. Prý si někteří myslíte, že pan prezident pronese přednášku. Nepronese, nebylo to tak domluveno ani zamýšleno. Odpoví na vaše otázky, na otázky studentů, kteří se zabývají nebo budou zabývat divadlem, oborem, kterým se sám celý život zabýval. Ale Václav Havel usiloval vždycky o to, aby usiloval o poměry, ve kterých politikové odpovídají na jakékoliv otázky. Takže zajímá-li vás něco, co přesahuje rámec divadla, co se týká toho velkého divadla světa, nebudete odmítnuti. Usiloval ale taky o poměry, ve kterých by politikové nemuseli přestírat, že jsou vševědoucí. To znamená, že se rád doví taky něco od vás. Uvažte to a neostřelujte ho jenom tázacími větami. Využijte té příležitosti, že můžete říct něco za sebe, nějaký svůj poznatek, problém, aniž okamžitě budete žádat jeho odpověď. Pak toto odpoledne bude tím zajímavější pro něj. Kdo se ostýchá, může poslat svou otázku nebo svůj názor napsán na lístku, ale předpokládám, že studenti divadelních oborů nejsou trémisté. Prosím, kdo se hlásí první? Ještě bych prosil, kdybyste na začátek řekli svoje jméno, přinejmenším křestní, a obor, který studujete, nebo odkud pochází. Já jsem prosím pěkně prezident jedné nadace, takže mě můžete klidně říkat pane prezidente. Pokračujte. Abych řekl něco, co už mě strašně dlouho trápí a co se vůbec neozývá. Teď zrovna, když se chystáme být jenom Češi a přestat být Čechoslováci. Já bych ho moc prosil, aby nepřestal být Čechoslováky. Aby se nenutil do toho, abychom jaký šli radším pochodem zpátky k Čechu. To záleží jenom na nás. Jak se máme vlastně kdysi schválit, já mám takové zvláštní dělidlo. Možná, že s tím dělidlem nebudete souhlasit. Ale to dělidlo je to rozcílený okýnko v Breslové ulici v Praze. A tam ti, co byli vevnitř, Gabčík, Kubiš a ti ostatní, to byli Čechoslováci. Ty, co jim tam cpali tu hranici a vyplavili je tam, to byli Češi. Ti, co byli na těch náměstích, i nás tam přivedli jako 15-letý, můj 14-letý kluk. A teď bychom mohli tu diskusi vrátit na scénu. A někdo z vás by měl položit otázku, na kterou pan prezident odpoví. Tomáš Hájn, Filozofická fakulta. Já bych si chtěl zeptat, nebo na těch takový problém. Naše divadlo a naše kultura vůbec se ocitá
problém komercionalizaci a jak si myslíte, že jsou cesty k tomu, aby se ubránil? Já se domnívám, že naše kultura za prvé si musí zvyknout na nové poměry, že stát musí kulturu podporovat, že z důvodu jakýchsi, řekl bych, sebezáchovných, protože kultura je vlastně takový hlavní způsob sebeuvědomění společnosti, sebeuvědomění občanského a stěží si lze představit stát bez kultury. Ale pokud ji bude podporovat, bude ji podporovat jinými způsoby, než se to dělo dosud. Že nikoli těmi takovými centrálně dávanými dotacemi, bez ohledu na to, co kdo dělá dobrého, budou prostě jiné způsoby, jiné nástroje, mimo těch dotací státních budou odpisy z daní, že a budou všelijaké jiné způsoby a bude muset ta kultura si trošku zvyknout na ty tržní podmínky, bude si muset zvyknout na to, že třeba nemůže být nějaké divadlo, do kterého nikdo nikdy nevstoupí, trvale dotováno, že z obecních nebo státních prostředků. To je jedna stránka věci. Druhá stránka je, aby v tom společenském klimatu skutečně nezvítězil, jak vy se zřejmě obáváte, takový duch naprosté komerce. To je ale zase, domnívám se, do značné míry úkol kultury. Ona nemůže jenom plakat a čekat na to, co ministři jí dají, nebo prostě očekávat, co si neustále od vlády a když jí to vláda nebude dávat, tak jak si jenom si stýskat, ale ta kultura sama musí jaksi naléhavostí svého sdělení musí prostě to místo na slunci si trvale obhajovat, že není pravda, že tržní ekonomika jako taková a sama o sobě automaticky ničí kulturu. Takový spisovatelé jako Faulkner, Hemingway a podobně vyrostli též v podmínkách tržní ekonomiky, že musí ta kultura sama též naléhavostí jaksi své práce, svého významu, svého dosahu musí jaksi na sebe upozorňovat. Musí to být jakýsi trvalý dialog mezi tou státní mocí a kulturou a přičemž já sám se domnívám, že ta státní moc by měla možná o trochu víc, než ta dnešní to dělá, reflektovat kulturu jako jeden z pilířů, na němž stojí ta společnost, který jako jeden z nástrojů její identity a sebeidentifikace. Zvláště teď, kdy budujeme nový stát, nebo budeme budovat nový stát, tak je třeba asi více zdůrazňovat, že to budování státu nespočívá jenom v takových věcech, jako je třeba smlouva o celní unii, nebo že to není vlastně jenom věc nějakých technicko-ekonomicko-administrativních operací, ale že to je opět jakýsi úkol, který má svou duchovní dimenzi. Je třeba hledat jakousi identitu toho nového státu a jak jinak ji hledat, než opět těmi nástroji, které nabízí kultura, že? Sám nějak
nějaké nové věci. A co teď chystáte a o čem? Kladete mi otázku, kterou často slýchám, hlavně od zahraničních novinářů, kteří vědí, že jsem původním povoláním spisovatela. Zajímá je, jestli politika umožňuje spisovateli, aby psal. Já jsem za poslední 3 roky vlastně napsal 3 knížky, ale jsou to tedy knížky politické. 2 soubory projevů mých, tedy prezidentských, a 1 knížka takového přemítání o naší politické situaci, kterou jsem napsal loni v létě o dovolené. Na rozdíl od četných jiných prezidentů jsem si psal všechny proslovy sám a to byla jaksi jediná moje literární práce v posledních 3 letech a zatím jsem příliš krátkou dobu neprezidentem, než abych stihnul napsat nějakou hru nebo něco jiného, něco, co by jaksi nesouviselo bezprostředně s politikou anebo s mou jaksi veřejnou činností. A já jsem si dal jakýsi příkaz sám sobě, že se pokud to nebude, že se prostě nebudu do psaní nutit. Já jsem byl 2,5 roku hnán příležitostmi a objednávkami, prostě musel jsem tam či onde promluvit, měl jsem obvykle velice málo času na ty projevy si je napsat a byl jsem takovým otrokem těch objednávek a nepsal jsem tehdy, kdy mám chuť a nápad a inspiraci, ale prostě jsem psal, protože mám zrovna čas a že v brzké době mám někde proslovit proslov. Tak jsem se rozhodl, že využiji této doby k tomu, abych se prostě do psaní nenutil a budu psát tehdy, když dostanu nápad, když pocítím nespoutatelnou touhu něco psát. Já mám doplňovací otázku, jak to vypadá, když píšete projev? Píšete ho v pracovní době nebo v noci? Já mám rád konkrétní otázky. Já jsem povětšinou to dělal tak, že vždycky projevy na další týden jsem si psal o víkendu v Lánech, tedy dalo by se to nazvat jakýmsi volným časem po pracovní době, ale někdy byly situace takové, že byl takovej fofr, že jsem musel využít i polední pauzy, nebo prostě jsem si ho musel napsat v pracovní době. Třeba v poledne jsem se rozhodl, že odpoledne promluvím na balkoně na Václavském náměstí, tak jsem si rychle musel napsat proslov. Nemohl jsem čekat, až přijde víkend. Pane prezidente, nacházíme se v době jakéhosi hledání autority, která by nám poskytla životní hodnoty. Osobně jsem přesvědčen, že touto autoritou a východiskem je Bůh Kristus, protože on jediný nás učí lásce, což je ta životní cesta. Hledal jsem v našich hrách právě toto východisko, ale nenašel. Právě jsem si koupil knihu vašich projevů a neměl jsem mnoho času, proto jsem si přečetl aspoň poslední věty a asi 6x. Váš názor na postavení křesťanství v dnešní dramatické tvorbě a váš osobní vztah k tomuto východisku z jakéhosi bludiště přežívajícího egoismu. Děkuji. No, to není zrovna právě tak jednoduchá otázka, jakou jsem dostal od pana profesora Přidala. Pokud jde o můj jakýsi vztah ke světu, k vlastnímu životu, k bytí, já bych si dovolil odkázat ti vaši pozornost na knihu mých dopisů z vězení, která vyšla do konce
péčí zdejšího brněnského nakladatelství Atlantis. A tam vlastně o tom tématu se kontinuálně zamýšlím po celé asi 3,5 roky, co jsem ve vězení ty dopisy psal. A tam to je jaksi vysvětleno trošku zevrubněji, takhle se to těžko stručně říká, že? Ale vy se ptáte, proč se Bůh anebo víra v nějakou nad osobní autoritu nenalézá, nebo proč ji nenalézáte v mých hrách. To souvisí s jejich poetikou, s jejich žánrem. Já jsem prostě celý život psal takové hry, které spíš tu otázku smyslu otevírají tím, že líčí nesmysl, že takovým tím nepřímým způsobem. A tak jedině jsem to psát uměl, tak jedině mě to bavilo a dokonce bych řekl, že to je způsob, který je jakýmsi způsobem přiměřený této epoše, této éře, myslím, jak v dějinách světa, tak v dějinách divadla, nebo aspoň já osobně jsem to tak zakoušel. Ty hry nedávají naději, neukazují na všelijaká řešení, nenabízejí jistoty, popisují stav člověka, který ztrácí jistoty, který ztrácí naději, který ztrácí svou vlastní identitu, a popisujíce toto, chtějí ty hry být jakýmsi apelem na diváka, apelem, který vlastně tu otázku klade divákovi a který ho vyzývá, aby tváří v tvář tomuto předváděnému nesmyslu hledal ten smysl sám v sobě. Takový to byl pokus ty mé hry nějak zatřást, otřást duší divákovou a co si z ní vytřást, ale nepředvádět na jevišti to, co já bych rád, aby z té duše se vytřáslo, že? Sám jste byl dramaturgem divadla, které podle mě takřka v každém představení v té své slavné éře praktikovalo takovýto přístup k textu, například Král Bohu je toho dokladem, takže nevím, zda jsem si to špatně vyložil, či si protiřečit. Já jsem samo sebou každý výrok, který člověk řekne, je třeba vnímat na pozadí nějaké souvislosti, že já jsem mluvil o tom, když jsem, nevím už v jaké konkrétní souvislosti, kritizoval takovou zvláštní ambicióznost některých režisérů nebo dramaturgů, že chtějí za každou cenu z dramatu, které mají k dispozici, udělat jiné drama. Vždycky jsem si říkal, proč teda nenapíšou vlastní hru, když tam jste chtějí udělat něco jiného, že? A zdálo se mi, že drama bývá často takovým mnohoznačným útvarem, takovým krystalem, který má mnoho různých plošek a svítí do všech stran, a že někdy mívají režiséři takzvanou interpretací hry nebo jejím výkladem tendenci
prostě nějakým způsobem zdůraznit tu jednu z těch plošek a potlačit ty jiné. Takzvaně mluví se o tom, že přečetl tu hru určitým způsobem, nebo že ji hrál jako hru o tom nebo o onom. A samozřejmě, že každý režisér musí mít tím, že určitou hru si vybere, že ji nacvičí, že ji uvádí, tak musí vědět, proč ji uvádí, musí se nějak identifikovat s poselstvím té hry, musí tu hru nějaký musí rozumět a musí podle nějakého svého režijního plánu uskutečnit. To je naprosto v pořádku a to jsem nemínil kritizovat. Já jsem kritizoval takový levný způsob, který se tu a tam objevoval, kdy prostě se mi zdálo, že třeba ty někteří režiséři chtějí jen tak jako za každou cenu na sebe upozornit tím, že něco hrajou schválně jinak, než jak je to napsaný. Že? Já jsem možná, nevím už, kde jsem něco takového řekl, ale možná jsem to řekl v souvislosti s mými vlastními hrami. Jo? Já mám takovou zkušenost, že mnoho režisérů si řekne, aha, to jsou hry absurdní, to jsou hry groteskní, musíme je tudíž absurdně a groteskně hrát, že? A udělají z toho takovou biomechanickou podívanou a ty hry se stanou neobyčejně nudné a ztratí napětí, ztratí na významech a podobně. Já jsem učinil osobně se svými hrami tu zkušenost, že nejlépe je to režírují, pokud možno režiséři, kteří to vemou, jak to je a prostě to se cvičejí, dodržejí dokonce i režijní mé poznámky a příliš kolem toho nevymýšlejí, protože je to jakýsi druh humoru, který prostě toto nesnáší, že je třeba prostě tu situaci rozehrát tak, jak je napsaná, přistupovat k tomu, jako kdyby to byl Čechov nebo jakýkoliv jiný seriózní autor a prostě uvěřit tomu. Tam jsou takové šíleně dlouhé promluvy, ty postavy některé mluví jak sociologové nebo psychologové takovým knižním jazykem, což má svůj význam ve struktuře té hry a v její poetice. A je třeba tomu uvěřit, že to jde takhle na jevišti mluvit a že to může být skutečně divadlo a že to může být i napínavé divadlo. A kdo tomu nevěří, tak ať radši tu hru nehraje, než aby se to pokoušel oživit režijními nápady, třeba že nějaký dlouhý intelektuální monolog říká ten herec, čtvrt ho říká na nohách, čtvrt ho říká pak na hlavě a čtvrt sedí a čtvrt stojí zády a prostě režisér se pokouší zdivadelnit tu hru. Tím obvykle dosáhne toho, že ta hra je potom už úplně totální nuda. Tak možná v těchto souvislostech jsem o tom někde mluvil. Seděli s těmi organizátory a s panem novým primátorem brněnským a některými činiteli. A potom můj přítel, docent, jak jsem se teď dozvěděl, Petr Osmizlý, mě s mými přáteli provedl po několika nových brněnských hospudkách. Takže jsme šli poměrně pozdě spát, ale přesto jsme brzy vstali a v 10 hodin jsme zhlédli generálku v divadle Na provázku, Shakespeare-omanie. Tři člověk bouře. Ale prostě tady
Václav Havel zapomněl říct, že jsme byli v Martě. Tam jsme skončili. Ano, to jsem zapomněl říct, ta procházka těmi hospůdkami skončila ve vašem divadle v Martě, kde bylo po premiéře a byl tam postpremiérový večírek, což atmosféru takových premiérových večírků mám rád, ale hlavně jsem si byl prohlédnout to divadlo jako takové, že neboť jsem ho neznal. A aby ten výčet byl úplný, musíme ještě říct, že jsme byli v pivováře na obědě dneska a že jsme navštívili knihkupectví pana Ženíška. Josef Karlík, kasete. Do dnešního dne život, který se nepodaří, anebo málo komu na světě prožít. A u výjimečných lidí se to podaří za celý život. Já si pořád myslím, že jako kunštíř jste motivován divadlem. To je moje takové hluboké přesvědčení. A proto se vás zeptám. Prošel jste těžkou dobou, byl jste v Americe, poznával jste lidi, kteří vlastně jsou kapitány, politiky a řeší svět a tak dále. Chtěl jsem se vás zeptat, mohli byste nám říct, která témata nejvíc zasadila vaše srdíčko? To je jedna z oněch velmi těžkých otázek. Já jsem se skutečně ve světě té vysoké politiky ocitl, tak říkajíc, přes noc nebo ze dne na den. A já jsem se celý život jsem měl takovou zvláštní úchylku, že jsem se styděl slavných lidí. Já jsem například po vojně v roce 59. nastoupil do divadla ABC k Velichově jako kulisák. A tam byly různý tehdy slavný divadelní hvězdy, jako Alena Vránová, Otto Lackovič, Vladimír Menšík a další. A já jsem se jich tak styděl, že jsem je ani nezdravil, protože měl jsem pocit, že bych se tím jim jaksi vtíral, nebo se kladl na jejich roveň. A jednou právě na nějakém premiérovém večírku se mě ústy Stely Zázvorkové zeptali, proč jsem tak povýšený, že je nezdravý. Ale chci říct to, že já jsem se ze dne na den ocitl ve světě vysoké politiky a musel jsem začít jednat s lidmi, které jsem do té doby znal jako všichni jenom z televizní obrazovky, z šéfy státu, předsedy vlád a podobně. A byl jsem jakýmsi způsobem do té situace vržen, tak jako jsem byl předtím vržen třeba do vězení a co bych si vůbec nedovedl představit. Najednou, když jsem v tom byl, tak jsem musel se jaksi v tom pohybovat a byl jsem jaksi tažen tou situací a najednou mi na tom nepřišlo vlastně nic zvláštního. A jeden z takových poznatků, které jsem učinil, byl, že ti lidé, já jsem poznal asi 70 hlav států a množství předsedů vlád a ministrů a podobně, ale poznal jsem i vaše slavné kolegy jako Schwarzeneggera a Nicholsona. Stalloneho a podobně. Zajímavé je, že já jsem se zprvu jich taky trochu styděl, ale pak jsem zjistil, že oni se stydějí rovněž mě. A takové moje základní poznání bylo, že to jsou zcela normální lidi, kteří mají četné své osobní libůstky, mají své vady, mají své přednosti, mají své rozmary, své ješitnosti, své sympatie, antipatie a zdaleka to vůbec nejsou lidi, kteří rozumějí všemu. Ten takový základní dojem občana, který sleduje v televizi
politiky a státníky je, nebo má aspoň sklon občan podvědomně, nebo abych nemluvil za všechny občany, tak aspoň já měl vždycky podvědomně ten sklon věřit, že oni vědí, co si víc než já, že jsou vybaveni nějakou zvláštní vědomostí či zvláštní dovedností, která je jaksi odepřena jiným, a že i když třeba tam kdákají hlouposti, takže to je taková jenom maska, kterou drží a zatím se skrývá jakési zvláštní vybavení. A já jsem zjistil, že tomu tak není, že to jsou prostě, že to jsou jedni z nás, kteří se ode mě lišili pouze tím, že mě ze dne na den do nejvyšší politické funkce vynesla revoluce a oni celý život jako mravenečkové na tom pracovali. Vzpomínáte si na premiéru zahradní slavnosti v letech 60. tady v Brněnském divadle? Já jsem prvně chtěla říct, že na nás, na mladou generaci, to tehdy velice dobře působilo a velice to měli jako debat a diskuzi. A další takovou podotázku. Která divadelní hra vám nejvíc přirostla k srdci? No, na tu premiéru si vzpomínám. Vzpomínám si, že jsem se s hlavním představitelem Husníkem klaněl potom po premiéře, to hrála Mahenova Činohra ještě, jak jsou mrštíci na Lidické. Ano, na to si vzpomínám. A která hra mi přirostla k srdci? Já osobně stále si myslím, že takovou jednou z několika nejdůležitějších her 20. století je Čekání na Godota. Já se chtěl zeptat na jedno. Vy jste všichni tak sedíte a jsou vás stejná generace. A tady v tom auditoriu sedí studenti, tady jsou taky zhruba tak asi stejná generace. A vždycky, když někdo je jakýmkoliv oboru nahoře, tak se dívá, co dělají ti dole, kteří potom po něm budou nahoře. Říkáš tam nějaký generační problém, a já bych se chtěl zeptat, na co vy, když vidíte to mladý podhoubím vůbec tu činnost těch mladých lidí ve škole a tak dál, jak si představujete, že od nás, od generace těch, kteří žijí revoluci a vyrábili revoluci a teďka tady existují a flákají se oči, co z nás asi vylete? Je jednodušší než první, proto na ní odpovím jako na první. My jsme užili, a Petr mi to jistě dosvědčí, neboť byl mezi mými spolupracovníky na Hradě, my jsme užili v prvních týdnech a měsících na Hradě nekonečné množství srandy. My jsme tam přišli jako taková jakási banda kamarádů. Jsme tam přišli a teď jsme se ocitli v podivném mrtvém zámku, kde bylo jakýchsi 400 pohusákových zděděných úředníků a kde byl nekonečně nevkusný nábytek a kde byly podivné nám nesrozumitelné vazby a zvyklosti a podobně. A zažívali jsme strašně moc veselých chvil jsme prožívali. Jak potom jsme tam byli díl a díl, jak jsme stárli, tak
nějak té legrace ubývalo. Ono ji totiž ubývalo celkově v naší zemi a samo sebou, že jsme nějakým způsobem reflektovali nebo zrcadlili tu situaci obecnou. Ptal jste se v té první otázce, co očekávám od mladé generace. Ta otázka nebo moje odpověď má takové dvě roviny. První rovina je taková všeobecná. Neočekávám nic jiného, než že tak jako v každé jiné generaci budou mezi váma lidé neobyčejně nadaní, inteligentní, flákači, lidé, kariéristi, lidé všelijak proplouvající, který se vždycky přilepí k nějaký vládnoucí straně, aby to měli dobrý. Budou mezi váma lidé neobyčejně čestní, s fantazií, vzdělaní a tak dále. To je v podstatě u každé generace. To je taková, nevím, proč vaše by měla být nějak totálně jiná, než kterákoliv před vámi nebo po vás, jo. Ale pak je taková konkrétnější dimenze té odpovědi a já mám, a ta je taková nadějnější. Já mám dojem, že ta generace, který bylo 17 až 20 nebo 21 v době té listopadové revoluce, že ta generace pravděpodobně nebude tak poznamenaná tou mravní devastací, kterou jsme my všichni starší tím či oním způsobem poznamenáni, a že to je taková určitá naděje. Ten dnešní stav společnosti není moc dobrý. Společnost je určitým způsobem zneurotizovaná a přepolitizovaná a ta celá ohromná transformace je prostě veliký úkol a lidem se zhroutila jakási dosavadní struktura hodnot a jistot, na kterou byli zvyklí, neumějí si ještě vybudovat tu strukturu jinou, stále ještě takový ten stav šoku ze svobody, do toho přichází ohromná změna právního řádu, ekonomická reforma, dělení státu a to všechno. A zdá se mi, že hodně z takové té neurotičnosti a z toho, jak to špatně nesem všechno, má svůj původ právě v tom, že jsme všichni tak či onak poznamenáni, včetně těch, kteří tomu vzdorovali, tou érou předchozí. Že a ta generace těch vašich rodičů je přesně ta generace, která prostě, pokud nechtěli jít do kriminálu nebo ztratit nějakou existenční šanci a nebo vůbec vykonávat své povolání, tak se museli přihrbit tak či onak proplouvat a podobně, což je do jisté míry, i když to třeba dělali chytře a mazaně, přeci jen je to do jisté míry jaksi morálně deformovalo. A u vás je šance, že nebudete mít tuto trpkou zkušenost a až vy budete zasedat i v parlamentech a vládách a podobně, tak možná bude situace o něco lepší, než je dnes. Já jsem všem z těch, kdo se strašně osvítají, jsou strašně trémisti. Horová, já tady co si taky učím trochu. Já jsem se, když jsem četla texty vašich her, tak jediný, který mě odolal, je Horský hotel. A chtěla jsem se zeptat, jestli je to teda nepochybně jedna z variací na to obvyklé téma ztráty identity, že? Ale chtěla jsem se zeptat, jestli to hlavní, co má divák pochopit z té hry, jestli je ten princip důmyslné kombinace těch jednotlivých replik po té, co se stěhují po té ztrátě identity z jedné osoby na druhou, čili jinými slovy, jestli tato hra je určitou autorskou etidou v tomto smyslu. Ano, já jsem velmi rád, že jste tuto konkrétní otázku položila, protože to je takový můj problém určitý. Já jsem tu hru napsal jako takový pokus napsat hru o sobě samé, nebo napsat hru o psaní hry, nebo napsat hru
o tom, jak Havel píše hry, jakousi takovou parodii anebo koncentraci všech rozmanitých takových obsedantních mých návyků, metod a podobně, což mělo nést nepřímo jakési generální téma mých her a což mělo mít i jakousi atmosféru a něco to vypovídat o takových věcech, jako je plynutí času a stesk po uplynulém a vzpomínání, nevzpomínání, ztráta paměti, blížící se konec a takového, co si v té atmosféře mělo být, ale nemělo se tam o tom vůbec mluvit a nemělo to být promítnuto do psychologie postav, mělo to být utkáno jenom z té struktury té hry. A byla to hra veskrze podivná a podivínská, která se málo komu líbila, žádná divadla ji nehrála. Líbila se ta hra několika podivínům, jako třeba Ivan Jirous, nebo režisér Pavel Juráček, nebo podobně. A teprve nedávno na tu hru upozornil a jakýmsi způsobem ji pro divadlo objevil můj přítel Andrej Krop, jehož žena Andulka tu někde stojí. Sedí. Který je můj dávný přítel od mládí, který občas inscenuje na amatérské bázi nějakou moji hru, který mě zná jak své boty, zná mě možná lépe, než já sám se znám, a který tu hru inscenoval takovým způsobem, že najednou vůbec podivinská nevypadala. Měla prostě hlavu a patu a bylo to prýma představení. Oni to hráli a snad ještě hrají v Praze v divadle Na zábradlí a občas s tím někam zajedou na zájezd a možná, že byli nebo někdy budou v Brně také. Odporučuji to vaší pozornosti, to jejich představení. Já jsem od prvopočátku jsem jaksi měl pocit, že budoucí struktura státu a jeho územně správní uspořádání by měla nebo mělo nějakým rozumným smysluplným způsobem přihlédnout k fenoménu historických zemí anebo k čemusi, co by se dalo nazvat zemské cítění, ale nevěděl jsem, jakým způsobem to udělat. Nevěděl jsem to v situaci, kdy nebyl znám vztah mezi republikami, kdy se hledala podoba té federace a bylo to celé naše státoprávní uspořádání veskrze nejasné, tak se mně zdálo, že to by byla jakási rovnice s příliš mnoha neznámými. A spíš jsem očekával, že až bude jednou česká ústava, ta by musela být, i kdybychom zůstali federací, takže tam to bude nějak řešeno, ale nevěděl jsem přesně jak, ale že ten úkol tu je, jsem věděl, že. A teď se mi zdá, že když už víme, že federace nebude, že čas dozrál k tomu, aby se to v tom ústavním systému určitým způsobem toto zohlednilo. A píše se česká ústava a podobně a ten problém nebo to téma by nebylo dobré, kdyby od samého vzniku toho nového státu se znovu periodicky vracelo a nějakým způsobem komplikovalo víc, než je nutné ty všechny procesy. Proto jsem o tom začal trošku uvažovat a spíš než, že by mě návštěva Znojma donutila uvažovat o Moravě, tomu bylo naopak, že uvažování o Moravě mě též přivedlo k tomu nápadu, abych s Jiřím Kuběnou navštívil Znojemskou rotundu, nechal se tam vysvětlit ty teorie doktora Zástěry a navštívil některá další
místa na Jižní Moravě, která jsem neznal. Machu, filozofická fakulta. Pane prezidente, já bych částečně navázal na tuto otázku. V žádném případě se nechci zabývat nějakým nacionalismem, ale spíš co se týče jazykové otázky. Já jsem si všiml, že vy jako člověk, který žije v Praze a v Praze se narodil, mluvíte hodně, abych tak řekl, moravsky, to v tom smyslu, že jakýsi je asimilace v Praze vyslovují všichni federální shromáždění. Když to vy řeknete federální shromáždění. Je typicky moravská výslovnost. A mě by zajímalo, jak nebo kde jste k tomu přišel, když jste... Mám více moravismu a hezčích, než je. Je to pravděpodobně způsobeno tím, že jsem 3 roky tady žil na Moravě jako dítě, chodil jsem tu do školy a to je takový věk, který má velký vliv potom na celý život, jak člověk mluví, že... Pane prezidente, my jsme tu na škole právě zavedli seminář čtení díla Josefa Šafaříka. Řekněte něco na téma Václav Havel a Josef Šafařík. Já jsem měl to štěstí, že jsem znal Josefa Šafaříka od svých 9 nebo 10 let, protože můj dědeček překládal jeho knížku 7 listů Melinovi, překládal do němčiny, pokud vím, nikdy ten německý překlad nevyšel. A z toho titulu teda jsme měli tuto knížku doma a z toho titulu nás též Josef Šafařík několikrát navštívil, takže jsem ho vlastně znal jako dítě a velmi v raném věku jsem četl tuto jeho knihu a měla pro mě ohromný význam. Byla to taková kniha, která mě skutečně tak řekl bych, orientovala filozoficky ve velmi raném věku. A pozoroval jsem zajímavou věc, že takových lidí, které tato kniha oslovila už tehdy v hlubokých 50. letech, nebylo mnoho. Ona totiž vyšla v únoru, nebo teda těsně před únorem nějak, už na ní nebyly recenze a prostě tak jako zapadla a zůstala jakoby nespozorována tou kulturní veřejností, jakoby zapomenutá. A v 50. letech o té knize vědělo vlastně několik málo lidí a byli to výhradně, jak jsem pozoroval, umělci. Já jsem ke svému překvapení zjistil v roce 53, když jsem se seznámil s Jiřím Kolářem, Jindřichem Chalupeckým a touto generací takzvané 42, jsem ke svému překvapení zjistil, že tuto knihu, o níž jsem si myslel, že ji znám jediný já, že ji také znají a že ji také mají rádi a že pro ně měla podobný orientační význam, jako měla pro mě. A filozofům jsem tu knihu trvale vnucoval a cítili k tomu jakousi zvláštní odstup, nechuť a dlouho si zvykali, pokud si vůbec někdy zvykli na to, že Josef Šafařík je filozof, že? A s Josefem Šafaříkem jsme se potom dlouhá desetiletí přátelili a já jsem, a i na různých věcech jsme spolupracovali, my jsme ho přiměli s Jiřím Kuběnou a Josefem Topolem, jsme ho přiměli i k některým jeho veřejným vystoupením v koncem 60. let, kdy to bylo možné, napsal do programu našich her, napsal pěkné eseje a potom už tak, jak si koncem let 60. v něm zrála myšlenka na tu knihu Velkou cestou k poslednímu, která vlastně teprve nedávno vyšla a byla dopsána. A já jsem byl jedním z těch, který ho neustále honil periodicky rok co rok, tu knihu urgoval a vyčítal mu, že ji pořád přepisuje dokola. A posléze jsem nabyl dojmu, že on přesně v duchu své vlastní filozofie, kde je ten důležitý prvek toho osobního ručení, že on za tuto knihu do té míry
do té míry vnitřně ručí, že to je dohnáno jaksi až do takového extrému, že on prostě svůj život identifikuje s tou knihou jako se svým takovým souhrným a závěrečným poselstvím světu. A já jsem pochopil, že on do psání té knihy oddaluje, protože má takový pocit, že až ji dopíše, jeho život ztratí svůj smysl. A opravdu se stalo, že zemřel asi 2 dny poté, co dostal tuto knihu vytisknutou do ruky. Byl to tedy můj celoživotní přítel. Včera jsem se také zastavil, to jsem zapomněl říct při tom výčtu svých pohybů, jsem se zastavil paní Šafařikové. Byl to podle mého mínění veliký muž, který bude ještě teprve časem doceněn, a já jsem měl to štěstí, že jsem ho teda nejen celý život znal, ale že jsem skutečně byl jaksi od mládí do jisté míry navigován nebo ovlivňován jeho způsobem myšlení. Janová, klavíristka. Pane prezidente, mě by hrozně zajímalo, jestli byste si věděl rady s pojmem moravská národnost. Já totiž si s ním rady nevím, já žiju na Moravě a považuji se za Češku žijící na Moravě, ale moravská národnost, prosím, čím je to dáno? Tím, kde žiju, na kterém území, mluvíme všichni česky. Já bych vás moc prosila, jestli byste mě řekl, jak vy se na to díváte. No, podívejte se, můj názor není až tak důležitý, protože vždycky platí obecně taková zásada, že národem či národností jsou ti, kteří sami sebe za národ považují, či se národností cítí být. Že to znamená, že já si můžu myslet o někom, že je takový nebo onaký národ, nebo že patří k takovému nebo onakému národu nebo národnosti, nebo že k ním nepatří, ale to je věc celkem bezvýznamná, co já si myslím důležitý, jak sama sebe reflektuje ta komunita, která je tedy předmětem sporu. Že já sám osobně si nemyslím, že Moravané jsou národ, a nemyslím si dokonce ani, že jsou národnost. Jo? Já si myslím, že na Moravě existuje cosi jako zemské cítění, které je dano tisíciletou tradicí jiného typu státnosti a jiným kulturním klimatem, sociálním klimatem. Prostě má ta Morava trošku jinou identitu, ale neřekl bych, že to spočívá v identitě národní. Ale to je můj názor a jsou jiní, kteří si myslí, a kteří jsou důležitější, neboť jsou Moravany, a kteří si myslí, že jsou národem, že tady byl přece průzkum, u příležitosti sčítání, myslím, občanů, kde se 1 300 000 lidí přihlásilo k moravskému národu, a těžko já můžu říkat, vy nejste národ, když oni se k tomu hlásí, že? Já jsem proto udělal, co se dalo. Já jsem dokonce velice byl obviňován slovenskými politiky za to, že jsem prý zakázal na Slovensku vyrábět zbraně. Samozřejmě není v pravomoci prezidenta někomu nařídit či zakázat, aby něco vyráběl, ale pravda je, že celá naše zahraniční politika se velice zasazovala za omezení výroby, především těžké techniky, z důvodu nejen principiálních. Ty zbraně byly vyváženy vesměs velice podezřelým režimům a do podezřelých zemí, ale i z důvodů praktických, protože ve světě se zcela změnily tedy trhy se zbraněmi a stejně to není kde prodávat. Že? A zasazoval jsem se za tedy takzvanou konverzi, tedy za přechod té zbrojní výroby na jiné výrobní programy, a stalo se to i vládní politikou a vláda dávala dost velké částky, miliardové částky ve prospěch restrukturalizace toho zbrojního průmyslu a tak. No,
Teď už na to federální vláda valný vliv nemá, že, a s rozdělujícím se státem to bude především věc slovenské politické reprezentace, co s tím udělá. Zatím se tam dost často ozývají hlasy, že lze pokračovat ve výrobě tanků a obrněných vozidel, že se to vždycky někde prodá a že to nemusí být podezřelá země, a argumentuje se tím, že když to tam neprodáme, my prodají to tam jiní. Takže jak to bude se vyvíjet dál, nevím. Jinak v České republice zas až tolik zbraní nevyrábí, tady se hodně dělají pušky, tady v Brně přece a jinde munice a pistole a tak, což není tak ožehavá věc jako ty tanky a ty obrněné vozy, které se vyráběly převážně na Slovensku. Kolega z režie, student. Režie, pane prezidente, abych chtěl poslouchat se vrátit zpátky k tomu divadlu. Jiří Dědeček ve své písni má text Vraťte mi nepřítel. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte taky takový pocit, že by bylo lepší, kdyby se vrátil nějaký nepřítel, nebo když jsme vůbec měli nějakého nepřítele. A pak bych se chtěl zeptat, potřebuje divadlo vůbec nepřítele? Já mám dojem, že jsme měli život velmi, velmi nezdravě zjednodušen, když jsme měli takového jasného a jasně lokalizovatelného a pojmenovatelného nepřítele, a když jsme se mohli neustále k němu jaksi vztahovat a vymezovat a na něj všechno svádět, a že teď se dostáváme do přirozenějších poměrů, některé jejich přirozenost nespočívá v tom, že bychom neměli nepřítele, ale v tom, že není tak snadno pojmenovatelný. A že nám to dá, že to je určitou výzvou k jakési myšlenkové práci toho nepřítele hledat. A tím nepřítelem jsou všechny možné špatné lidské vlastnosti, které jsou v každém z nás, v někom víc, v někom míň, a v někom jich je nepřeberně. Že? A tento nepřítel je ovšem tak zvláštně rozptýlen po celé společnosti, těžko se přesně hledá, pojmenovává, a je to takové náročnější, ale zdá se mi, že to je o to důležitější, pakliže tedy volíme slovo nepřítel, že je to trošku nepřesné, je to taková zkratka, že je o to důležitějšího hledat a s ním bojovat, ať už v politice nebo v divadle, že? Po mé levici se hlásí děkan, což svědčí o tom, že naše beseda se pomalu chýlí ke konci, a ti studenti, kteří nevyužili příležitosti položit divadelní otázky, už je pomalu nepoloží. Pane, předposlední otázka. Přikryl televizní studio JAMU. Já jsem velice rád, že tady jako se všechny možný témata uvažují, a já bych, pane prezidente, chtěl spíš vnést takový povzdech po revoluční, kdy se vlastně v té době velice kladl důraz na ekologii, ale taky na zdevastované školství z dob totality. To školství, si myslím, že na to se trošku pozapomněl. Dnešní vysloveně tržní ekonomice se zapomíná na to, že sice školství je nevýrobní sféra, a já si myslím, že školy vyrábí chytré lidi. A těch chytrých lidí, já myslím, že ten národ potřebuje hodně. Není to ani žádost, ani otázka, je to jenom takový revoluční povzdech, jestli byste k tomu mohli něco poznat. Já bych mohl jenom ten povzdech opakovat. Já jsem to mnohokrát zdůrazňoval v různých svých projevech, že investice do školství, do základního výzkumu vědeckého a samozřejmě i do kultury, že to jsou investice,
které se vyplatí možná víc než jakákoliv jiná investice. Jsou to investice do naší budoucnosti. V dnešní civilizaci je naše budoucnost v rukou chytrých a vzdělaných lidí stále zřetelně, i když je všude samý počítač a všechno je už tak komplexní a složité, že za chvíli vlastně každý občan bude muset být vědec. A v tom s vámi zcela souhlasím a nevím, co bych k tomu více dodal. Ta moje otázka, nevím, jestli bude poslední, teda dneska vychází z toho, že mezi náma vlastně nejvíc posluchačů herectví a já jsem se začal obávat, že téma herectví tady vůbec v této diskuse se neozve, proto jsem pokládal za nutné aspoň za herce promluvit, byť jsem dramaturg, a zeptat se asi následovně. Před lety v samizdatovém časopise o divadle, jehož jste byl spoluredaktorem, paní Freimerová dodavatelem textu do Brna, proběhla taková velká diskuze o herectví, tam byl Karel Kraus jedním z protagonistů, diskutovalo se tam o herectví autorských divadel, které bylo obviněno tak či onak z určité nedostatečnosti nebo neprofesionality. Na druhé straně jsme byli svědky zdánlivě profesionálních, řemeslně profesionálních výkonů, které byly bezobsažné. My jsme tam v té diskuzi hájili vždycky stanovisko takové, že je třeba, aby herec byl v tomto smyslu autorem hereckého výkonu, jak jste o tom mluvil v souvislosti s Josefem Čafaříkem, že totiž ručil osobně za ten svůj herecký výkon a já tento způsob herectví, toto osobní ručení, jsem jeho propagátorem i na této škole. Domnívám se, že je to věc jedna z nejpodstatnějších a nejdůležitějších. Ale vy jste tehdy, jestli si dobře vzpomínám, jednoznačné stanovisko v této diskusi o herectví neřekl, proto bych prosil, jestli by ho bylo možné vyjádřit zde. To herectví je příliš tajemná věc. Proto jsem se možná vyhnul v té době nějakému jednoznačnému stanovisku, protože herectví je jednou z těch tajemných věcí, kterou těžko můžeme převést do nějaké jednoduché formule, do nějakého jednoduchého deskriptivního popisu. Je to věc tajemná proto, že sám člověk je věc tajemná, že? A herec je někdo, kdo dává svoji lidskou osobnost k dispozici určitému divadelnímu sdělení, že? Samozřejmě tam je důležitý ten prvek té identifikace toho osobního ručení, o němž mluvíte, ale není to asi prvek jediný. Co nám je platný herec, který je nesmírně inteligentní, je zapálený pro své divadélko, rozumí mu, osobně za něj ručí, nechal by se za to třeba i zavřít. Co nám je takový herec platný, když například šišlá a vůbec mu nerozumíme, že? Ale co nám je platný naopak herec, který mluví skvěle, že? Ale když přijde na jevišti, tak je to trošku jako kdyby tam přišel panák, nebo kdyby tam přišel kus vzduchu, že? Není to osobnost, která upoutá. Já mám rád herce, který když přijdou na jeviště, ani toho nemusí moc říct, a nemusí se moc hejbat, a nemusí se moc vytvořit, ale nějak zvláštně nás nutí, aby jsme se na ně koukali a zneklidňují nás pouhou svou přítomností na jevišti. Mám rád takovéto tajemné vyzařování osobnostní, které je u herců, že? Ale to jsou takové, jak patrno, marginální jednotlivé poznámky na okraji tohoto tajemství, ale netroufal bych si přijít s nějakým takovým konceptem a říct, co to je vlastně herectví, že? Náš čas opravdu není nekonečný. My jsme se domluvili, že touto dobou se už bude debata schylovat ke konci.
Jestli někdo z vás, kteří se hlásíte, má životně důležitou otázku, kdo to bude, kdo si... To mě velmi lichotí, že mě mé hovory v Lánech dokázaly sehrát tuto významnou roli. Ale nepořádám, nedělám, i když mě trošku chybí, protože každý týden pocítím, že bych rád cosi řekl svým spoluobčanům nebo se s nimi podělil o nějakou svou úvahu a zatím nemám ani v úmyslu je obnovit. Byly do té míry svázány s tou prezidentskou funkcí, že se mi to zdá, že by to ani nebylo vhodné, abych je obnovoval. Já jsem si nechal poslední otázku pro sebe. Vy jste dopoledne viděl generálku Shakespeareovanie, ve které mimo jiné se objevují scény ze dvou Shakespeareových her Král, Lír a Bouře, a tedy z her o vladařích, z nichž jeden Prospero se vzdává moci nad duchy, jenž vládl, a druhý uvolňuje bezděky místo duchům, o nichž ani snad neměl tušení. Taky byste uvolnil ducha, ne z láhve, ale z něčeho, co ho tisnilo, a ten tady teď je. Obecně se tomu říkalo pravda a láska, to nemohlo vydržet takové obecnosti, ale vydrželo to, co ten duch obnášel, to, čemu vy byste asi řekl, že jste chtěli dát lidem identitu, oni cítí, že jste jim dal sami sebe. Sílu, vůli nedat se obelhávat, nedat se vláčet, nedat si brát to, co je jejich nejvnitřnější cena. Že to víte, že jste takového ducha uvolnil, že jste mu vládnete, to je jisté, ale co s tím budete dělat dál? To byla poznámka ještě lichotivější než ta o tom zákusku. No, pakliže jsem v tomto smyslu, o němž mluvíte, počátkům demokratického Československa pomohl cosi vtisknout jakéhosi ducha, pak samozřejmě jsem tomu rád a nelituji toho, že jsem byl prezidentem, že? Ale domnívám se, že totéž člověk může dělat v jakémkoliv postavení, že lze se o určité hodnoty zasazovat, ať je člověk prezidentem, nebo bývalým prezidentem, nebo budoucím prezidentem, nebo ať je neprezidentem. V podstatě samozřejmě, když se o určité hodnoty zasazuje a vrací se k ním někdo, kdo stojí v čele státu, tak to má možná větší jaksi nebo rychlejší dopad, dosah, je to takové viditelnější, ale v podstatě si myslím, že to může dělat každý, že a já jsem to, tedy že k tomu není zapotřebí být prezidentem, a já jsem to také tak trošku myslel a zdůrazňoval, že to je apel na všechny, tak jsem jako pořád opakoval takovou výzvu k lidem, aby se jaksi pokusili zmobilizovat v sobě to lepší schopnost svornosti a pocit takové vyšší odpovědnosti. Tady některý tazatel, který četl poslední věty z mých projevů, si nepochybně všiml, že obvykle ty projevy, zvláště ve federálním shromáždění, končily právě takovým apelem na to lepší v nás všech, apelem ke svornosti a kvůli se dorozumět.
nadřadit ten zájem společný a obecný nějakému svému zájmu dílčímu, že tam jsem dokonce jednou je vyzval, aby se ti poslanci všichni navzájem, aby si navzájem podali ruce, jak se to dělává v kostele na mši svaté. Mám dojem, že to neudělali tehdy. Takovýto druh apelů opravdu může člověk dělat z jakéhokoliv místa, ale zároveň v tom apelu je obsažena výzva ke každému, že aby určité věci vnímal, určité věci si uvědomoval a snažil se určitým způsobem si počínat. A to je taková práce, která nikdy nemá konec. To je úsilí sisyfovské, neboť jak víme, pravda a láska nikdy nezvítězí totálně na tomto světě. Ale to není důvod, proč bychom rezignovali na tyto hodnoty. To je spíš výzva k tomu znovu a znovu s nekonečnou trpělivostí se zasazovat za ně. Poněvadž pan profesor řekl, že je to poslední otázka, je potřeba ctít instinkt tak skvělého moderátora, aby se skončit. A dáte slovo paní rektorce, která chce našemu hostelu poděkovat. Jménem nás všech, celé naší školy a všech našich hostů vyjádří upřímný dík panu prezidentovi. Máme obrovskou radost, že jste si svůj vzácný čas pro nás nám ho věnoval. Myslím, že to bylo jedno z nejhezčích zasvěcení tady tohoto nového stánku MUS a moc vám děkujeme za to.